svém poutním místě v Kotlérově. Dnešní den se vydařil a já hned předám tady na úvod slovo panu starostu Vítězné. Přátelé, já sice k tomuto místu až tak vazeb nemám, protože se tady scházím s vámi a nebo s kolegy, kteří stojí kolem mě, jenom tak dvakrát, třikrát do roka. Ale jsem moc rád, že i toto místo přispělo k tomu, že se tady budeme moc scházet častěji. Lesy České republiky, nevím, jak je tomu v jiných částech našeho kraje, ale co se týče Svítěznou, mají poměrně veliké vazby. A já jsem rád, že si vybrali i tohleto místo, které za posledních, musím říct, pár let se podstatně změnilo. Vidíte, že všichni, křížová cesta byla obnovena, kostelíček je vlastně očistěn a teď je tady další místo. Myslím si, že na začátku toho byl pan farář Čekala a pan Lokvenc, takže já bych jim za to chtěl poděkovat, že tu cestu, která vím, že nebyla jednoduchá, protože i obec Vítězná se původně do tohoto projektu chtěla zapojit, ale určité finanční peníze a finanční toky se nedají míchat, takže jsem moc rád, že to Lesy České republiky zvládly sami a že se tady dneska můžeme sejít. Takže bych vám chtěl moc poděkovat. Já bych vás chtěl taky přivítat na tomhle místě jménem Lesů České republiky. Já bych se spíš asi věnoval tomu samotnému dílu, protože do dneška si nejsem úplně jistý, jak tohle to pojmenovat. Ona samotná geneze stavby byla taková, že trvala přibližně 5 let a prvním záměrem bylo v této lokalitě pro turisty, hlavně pro turisty, vybudovat nějaké odpočinkové místo. Když jsme nad tím přemýšleli, říkali jsme si, tak máme nějaké typové objekty, většinou jsou to srubové altány. A když jsme nad tím přemýšleli, tak jsme si říkali vůbec, jestli by se to sem hodilo, protože, jak říkal pan starosta, je tady kostel, je tady křížová cesta. Nakonec po pomoci pana Václavíka se tenhle projekt rozjel. Jsem rád, že se to konečně podařilo. Jsem rád, že jsme se tady sešli a já bych chtěl touhle cestou hlavně poděkovat všem, co se na to podíleli, zejména pan Václavík jako návrh projektu, pan projektant, realizační firmě, která to provedla, pana Věškovi. A chtěl bych tomu přát, aby to tady co nejdýl vydrželo a doufám, že to bude sloužit všem, kdo budou potřebovat a že to přinese místo zase oživení. Vítáme tady mezi námi rodáka pana Richarda Václavka, který se před 90 lety v Kotlířově narodil a rád by vám něco ještě řekl. A že může jako v klidu a v jakémsi usmíření se dívat na minulost, která byla, a přeje nám všem tady radostnou budoucnost. Bůh, jak víme, stvořil svět a dal ho v dáře člověku. A ten může s ním udělat, co chce. Může ho použít pro své dobro, pro svou radost, pro sebe a přitom možná i zničit, ale může přispět ke kráse tohoto světa. Já jsem přítel, který při tobě vždy stojí. Říkám pravdu, i když bolí. Abys nikdy nebyl sám, trpělivě naslouchám. Energii svou ti dám. Lásku, která nezvadá. Cílu, když se dochází. To s ním s tebou nesnází. Věřím ti vždy, v každé době. I když ostatní jsou proti tobě. A není ruto, není ruto, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být ti smutno. Natož, aby se vrčelo. Přišli v kase, děti v kase, zlaté mince mi cestí. Není dělné kamarád.